Nacházíme se na hlavní bráně základny Schengen. Strážní služba má zde za úkol zabezpečit vjezd a výjezd veškerých vozidel plus vstup osob. Sloužíme tady po 4 skupinách, z toho každé družstvo má jeden den 24 hodin a mění se po 4 hodinách mezi sebou. Sloužíme tady s Američany a s místní strážní službou. Vždycky, když přijede jakýkoliv nákladní vůz, zkontroluje se na přední bráně místní službou a vyberou se od něho dokumenty a auto se odstaví na parkovišti na 24 hodin. Odstaví se proto, aby nedošlo k výbuchu čerstvé nálože. Jsme plnohodnotní členové provinčního rekonstrukčního týmu České republiky a plníme úkoly vytyčené mandátem, který nám dal ISAF, to znamená pomáháme afgánské vládě těmi rekonstrukčními projekty k tomu, aby se uklidnila situace nejen v Logaru, ale i v Afghánistánu. Ty oblasti se vybraly na základě analýz potřeb té provincie. A vyhodnoceny byly následující, především školství, zemědělství, zdravotnictví a oblast dobrého vládnutí. We invited you to present bits, there's two groups of bits. First two bits are for water projects. My tam osobně nedáváme cihlu na cihlu. To znamená, že my, když se nám podaří definovat, analyzovat ty potřeby v tom daném sektoru, tak se v podstatě po vyhodnocení těch potřeb ta zakázka jako taková zadá a pak se v podstatě vyhlásí výběrový řízení, na základě jehož se potom vybere vítězná nabídka a ten vítěz té nabídky, tomu bude udělen ten kontrakt a pak se začne stavět. Of course we will be looking at favorably at companies that have an office in Logar, but it's not a determining factor. سرت پیشار میه یه قسم نشود یه رکسر از اون همه قسم تلاش میکنیم V distriktu Pulia probíhá vlastně výcvik tady na té základně afgánské národní policie a jejich pomocníků. Stačte, co je? Stačte, dá ruchu. Chlapče! Prd! Pojďte, durbige! Durbige, rota! Povol mu. Tak, palce k sobě. Tady za mnou vidíte vlastně výcvik, který je dneska soustředěný na zatýkání osoby, poutání a zacházení z vězně. Takhle jak ho máš, tak ho vemeš a jdeš dopředu. Já víte kaj. Studentů v dnešnímu dní máme 36. Většinou se pohybuje od 35 do 40. Teď vám bude ukázaný, jak se vyndává zraněný auta. Mega Bartonol nishan mitum ki yak insan zakhmi ra az dakhil rad ta che qasam berun mikashi. Thank you.
در دورانای پیش قبلا پدری ما کاکای ما بود اول نو بس کردن ما نوبت دماست جوانای وطن هستیم نه فامیل ما بر ما افتخار میکنه که بچه ما خدمت در جامعه کنه خدمت در وطن کنه خدمت در افغانستان بکنه ما تصمیم گرفتیم که در وطن خود خدمت کنیم وطن خود جور کنیم شال هستم که 4 سال میشه من وظیفه تیر میکنم قبل 4 سال میشه من همین لباس پوشتیم در می خوشحال هستم که برای افغانستان خود خدمت کنیم Takže hlavní úloha leteckých návodčích tady u tohoto kontingentu spočívá v zajištění palebné podpory. Navíc jsme školeni i v koordinaci této palebné podpory, to znamená, jak to v jednom prostoru všechno dohromady sladit, tak aby se nikomu nic nestalo. Takový 3 přikázání návodčího začínají tím, že první je bezpečnost vlastních sil, to je zároveň priorita. Takže první, co je, tak se snažíme o to, aby naše vlastní síly neutrpěly naším útokem. Vlastním. Hned druhá zodpovědnost je zodpovědnost za bezpečnost pilota a stroje, který nám byl přidělen, k palebné podpoře a až třetí zodpovědnost je lokalizace a zničení cíle a předání zprávy o zničení cíle. Samozřejmě to, co tady vidíte, tak my máme spojovací prostředky, na které jsou schopné docela dost věcí, takže ano, můžeme přivolat i medevak. Můžeme přivolat jak transportní lety, tak medevak, ale primární určení je palebná podpora. Tyhle dva jdou امنیت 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 بخیزه Výcvik obnáší vlastně základy střelby, používání zbraní, základní etika policisty, zacházení s vězni, patroly, checkpointy, základy policejní práce. Jsou to vlastně vesměs všechno nováčci, kteří tady začínají. Je to základní výcvik. Jak masový? Jak? Pasu pěš nasau, pasu pěš nasau. Nar. Neumějí střílet, neumějí z policejní práce vůbec nic, nemají základní disciplínu. Tohle všechno je na instruktorech, aby je naučili, aby ten výcvik se zkvalitnil, takže je to složitá práce. Afgánská národní policie má vesměs ročně nejvyšší ztráty z bezpečnostních složek v Afghánistánu. Je to z důvodu té nevycvičenosti těch afgánských složek. Vesměs všechno, co je tady naučíme, taktiku, základy policejní taktiky a tak dále, je zaměřený na to, aby přežili tady v těch podmínkách tohoto distriktu. Ať Protože protivník nemá tak silné jednotky a prostředky k tomu, aby mohl vést přímou válku nebo přímé útoky, tak využívá právě těch nástražných improvizovaných výbušných systémů k tomu, aby poškodil koaliční jednotky v co největší míře. Je to samozřejmě zbabělé, ale je to jediná možnost, kterou oni mají, protože v přímém boji se nemůžou postavit koaliční jednotky. A právě to EOD slouží k tomu, aby ty koaliční jednotky ochránilo. Pyrotechnik, který jde k tomu zásahu, nemývá strach nebo nemá strach. Člověk, který má strach, by tu práci odmítl. Je třeba říct, že ten pyrotechnik má před tou prací respekt a před tou výbušninou, před tím muničním elementem.
Protože kdo má strach, dělá chyby a to by vedlo k neštěstí v tomhle případě. بیشتر اگر رایتیز بود در سای آلی نه اگر خوبتر از بری سختی اگر بری دفاع خیلی جان نیسان نه نه کار پیلوسی مشکل است باز بر دفاع جان خود انسان پای فکر خوش کو واقرا خوش مارا چی داری؟ دویر خام بادم میتونی نه خوز آخر وردار بنداج وردار Да, добре. Ще за даролати за чек чанг чек по чего раз он за он со за кеше му со да пруди да ми ола тоа е за мишкл ми кадиш мишкл не нешто. Тоа баш да кој гел сте да толошија с кој гел та. Ар беру нам полиси баш е жаваш. Не, да инжа за хатар хобас кинжа тажрубе мам зјат шо дојам дахили استازای ما زیاد کوشش کرده و دویم ده استازای چیکی بازی پاس کلاس استاز بودی قیمه زیاد کوشش کرده دیگاش زیاد مردم خوش نداره لیکن ماش زیاد خوش دارم از این خاطر که قیمه بسیار کوشش کرده Jsme vlastně obvaziště České armády, poskytujeme péči pro naše vojáky misi, ošetřujeme, poskytujeme veškerou léčebnou preventivní péči. Složitější případy nebo to, co nejsme schopni ošetřit tady, tak odesíláme do polní nemocnice. Už jsme několikrát zažili, že nám po útocích protikoaličních sil dovezli vojáci nějaké raněné, které jsme tady ošetřovali a měli jsme tady několik raněných po autonehodě. Bohužel zranění některých z nich byla tak vážná, že jsme jim nedokázali pomoct a dva zranění nám tady zemřeli přímo na ošetřování. Vjezdem. V podstatě myslím akorát na to, aby měl všechno, co mám mít sebou a jestli se něco nezapomněl, když budu něco potřebovat, abych to měl a hlavně, aby měl tomu kompletní materiál. No nad před tím výjezdem myslím právě na to, jestli je všechno připraveno, jestli ta příprava se udělala pořádně, jestli jsem něco neopomněl a to je tak všechno, no. Hlavně jestli ta příprava byla udělána pořádně. Nový skvěr šéf tady.
První bod nemocnice, to zůstává, tam pojedeme v kvůli Alamu a zpátky se nepojede na jezd. Co se týká sestavy, tak ta zůstala stejná. Tak co se týká času, ve 13.00 odjezd. Nějaké ty obavy, lidi v této situaci si určitě víc všímají věcí, které mají a kolem sebe se dívají, takže určitě ten strach tam je. Tak člověk na to tak nemyslí. No. Tak určitě obavy můžou být, ale prostě člověk se s tím nesmí rozptylovat, protože by ho to mohlo potom ovlivnit v plnění úkolu. Aspoň to je můj názor. Jdeme vlevo, vlevo. Samozřejmě, myslím si, že každý z vojáků PR tým má strach. Člověk, který strach nemá nebo nepociťuje, tak podle mě buď je to sebevrah nebo blázen, protože je to přirozená vlastnost a záleží na každém člověku, jak se s tím strachem vyrovná potom. Při plnění úkolů jsme se snažili být samozřejmě vždycky ostražití, ale po incidentu, který se tady stal, se tato ostražitost ještě mnohonásobně zvýšila. Školství je nejvíc zanedbaným sektorem tady v provincii, to znamená, že my se snažíme soustředit na to, aby jsme ty potřebné kapacity navýšili, ne tím, že budeme budovat nové školy, ale dostavovat a rekonstruovat ty školy stávající a tím teda zajišťovat možnosti, aspoň základní možnosti těm studentům, jak na základních, tak na středních školách. V dnešní době se počítá zhruba asi s 8 školami, které by se měly dostavět a dorekonstruovat. Ten proces teprve začal, nicméně je to zase, ty potřeby jsou vyhodnoceny na základě konzultací, jak s ministerstvem školství, tak samozřejmě s tou komunitou. A až se tohle všechno dodělá, tak by se mělo do těch škol vrátit několik tisíc studentů. Zdravotnictví jako všechny ostatní sektory nejsou samozřejmě v úplném pořádku. Ty největší problémy jsou v podstatě v nedostatku kapacit, a to především lůžkových kapacit. Mr. Director asked us for a solar system for these two things. So we are thinking about it, about providing the electricity from solar system for incubator and blood bank. But I need to know what's the input. Continuous. Значит, сумра импорт бижли гета покарине такрибан сумра зорра тади бижли гота. Да хосланди начал по сабаб майдан техника и викана. غالبا پیگ سر زورت و تگوز مرغوا یا کاری یا مرزی دیگه مسخ مرزی سر ما سعی تک سوستریم na dostavbu dvou nemocnic, kde se navýší kapacita
v těch dvou distriktech asi na 45 lůžek. Ta budova, která je tady za mnou, tak to je budova nový nemocnice. V současné době je 3 neděle stavěná. Realizovaná by měla být do 2 měsíců a mělo by hlavně dojít k tomu, že by se oddělila mužská a ženská část. First aid and this boy is also abdomen test, painful abdomen. دیده تعمیر پچوله بله باندی بیا هم دیمک داشت فکر مشکلات نرفه کیجی تا سبوس نزدی نو بینی پدی تعمیر که اول دیجا سه دی ساتل بخاطر باندی مک یا سرطانه ندارم سرطانه ندارم سیم مک به اصطلاح باندی جسد کیو ساتو میری کیو ساتو دوم ویتنگ روم ندارم دینگ روم ندارم دل دوست دارم در سخمان که هم دیشه دزد جایش ندارم کسی Jane, chceš tady nějaký ještě info od ní? Každý výjezd patroly mimo základnu je pro mě zkouškou, kterou prochází všichni ti, kteří rozhodují o tom, kam pošlou svoje vojáky, jaká míra nebezpečí hrozí na jejich cestách a jaká je pravděpodobnost, že se všichni vrátí zpátky. Jedničku můžeš. Každý návrat patroly, kdy se nic nestane, kdy není patrola oběti útoku protikoaličních sil, je pro mě obrovskou úlevou a zadostí učiněním, že veškeré přípravné práce, analýzy a vše, co s tím je spojené, bylo úspěšné. Základna je střežena 24 hodin denně, v době od 18 do 6 hodin do rána je navíc posílena technickými prostředky průzkumu, to je pozorovací a průzkumný komplet LOS a systém ostrahy a monitorování.